se bohorodičkou u svatovázavského plamene. Dokonce to mne. Dekorovat a blahopřeju panu. Diplom, diplom, prezidento. Diplom, ukáž. Diplom, pane prezidento. Třetí žena. Pak tady máme, až to najdu. Jo, 25 je tady. Už je tady, jo. Takže 15. je Tomáš Čechura, taky z Plzně, ten tu taky asi není, ne? 14. je Jiří Lenz Vimperka, ten tu je, toho jsem viděl. Ne, ne, ne. Koleno špatné, ale moc. Dobře, nevadí. Takže Jirkovi to odpustíme. Jo, a 13. o to více hábím za ten překlep, je Míla Svoboda, zvaný Šopy z Českého Krumlova. 13. Nechce něco říct na Šopy? Já jsem už činu, já moc nemluvím. Možná až po 11. hodině. Protože to je 12. byl Viktor Jelínek, taktéž Českého Krumlova. Jedenáctý Pavel Kočer z Dolní Stropnice. A desátý Pavel Kepka, Kepič z Radčic. Tady teda Pavlovi předávám medaily přes uši. A chceš něco říct? Ne, já se... Kdybych měl něco říct, tak jenom ti rád působ a poděkovat. Ještě jednu věc bych chtěl říct Pavlu Kepkovi, protože já pak na to možná zapomenu. Já bych mu chtěl poděkovat za to, že dal dohromady ty svahelské stránky, na kterých se teď podle mě dá jako velice dobře koukat. Je to hodně práce, asi na tom bylo, a mně se to teda moc líbí. Moc krát jsem s ním nesouhlasil, ale to bylo tak všechno, co jsem chtěl. Ale musím uznat sebe kriticky, že měl pravdu on a ne já. Devátý Luděk Lusk z Plzně. Taky není. Dobrý, takže to máme 9. 8. Tomáš Bělohlávek z Prahy. Počkej, Zuzi, já na tebe nevidím. Já to, jo. Zuzi, takhle to nemůžeš dělat, já na vás vidím. Nás jsme to nejde, tak viděl to dělat. To by si nikdo nehrněl. Teď tady máme 7. Jakuba Řídele z Prahy. Ale Jakub Řídel tu byl, ne? Byl, přijel, vrátil se, kde? Nespím. Tak to budeme opakovat. Potom... Škoda, no. Třeba by nám jako přítel něco řekl, třeba čínsky, on ví čínsky totiž, málo kdo to ví. Tak, teďka jsme... Jo, 8. a to už se dostáváme k... Šesté místo. Jo, 6. aha.
Ty řádky smazat příště, prosím vás. To jde. To je blbost hrozná. To jde. Šesták. A jak to poslal zkrátka? Šestý. Vole, jak můžeš říct, že to nejde. Všechno jo? Jo, jo. Šestý je teda Libor Šmejkal z Kamenného hvězda. Svahiláku, která v poslední době nebýt tebe a Jonáše ustupuje, jak si trochu. No, jak dlouho ještě? Všeho diplom, ruce, diplom. Jo, diplom. Jsem to dělal. Tak diplom je taky můj, prosím vás. Dobrá, ruce dávat diplom. Dobrá, pátý teda je Tomáš Jonáš Janda. O tom věřím, že nám řekne. Děkuji, děkuji. Zde, prosím. Děkuji. Já bych chtěl poděkovat Nuďákovi za tu neobyčejnou pakárnu, jako vždycky. Je to trošku neobyčejnější. Chtěl bych mu tady dát, protože on nám neustále dělá ty dekorace, ale s takovou prasností, s takovou bílí a hlavně s takovým vkusem, který my si vyzdobujeme své příbytky, tak aby si tady taky vyzdobil svůj příbytek jedním archivním kusem. Já jsem trošku dojat teda, opravdu, určitě si to pověsím na postel, no, hodíš to tam? Musí! Ukaž to! Děnka Buriana, Děnka Buriana. Bravo, to teda si by udělal Jonáši obrovskou radost. To je zřejmě autor Zdeněk Burian. Jistě Zdeněk Burian, originál 1953. Zřejmě ve spolupráci s doktorem Augustem. Jistě! Bude ho, jo, čtvrtý je nějaký Ondra. Ondra zřejmě z Plzně. Kde je Ondra? Ondra Plašil. Ondra Plašil tady není. A my jsme se dohodli, že teda napíšeme mu výhružný e-mail asi zřejmě a rekonstruuje byt. Rekonstruuje byt, no to se dá pokud. Ale přesně. Chtěl bych ještě říct, že to dostane teda od Pipka a ten mu to předá, ale samozřejmě patří komentáři. Pavel Pipka se to prostě. Jaké to prase! Já to... Ne, já myslel, že když je to velký chvíl, jako není... Dobrý. Takže teďka máme třetího Jiřího Valeše, taky z Plzně, a to si myslím, že to je stejný příklad. Asi jo. Ty nám žerou místa pouze. Jiří Valeš! Tady máme kontrolní bod. Dáme na stejnou hromádku a zále se rozdíte, kde se převezme. Druhé místo je pro Fišu, Fišu všichni známe. Když se tam nikdy neopomněl, když jsi nečírek, že jo? To bych si nikdy nedovolil. To rád slyším. Jsme si taky na to podívali. Dobrá. No ne, no tak zhodnotit, já musím říct to. Vytknou nedostatky, protože ty můžeš vytíkat nedostatky. Nedostatky jsem žádné neobjevil, pouze ve vlastním
jakoby ve vlastním úsudku a tak podobně. Bylo to celý hodně hezký a až na konci jsme to trošku posrali teda. Ale to je paráda na naše bedra, jo. Bylo to fakt pěkný, ale musím říct, že tady před startem se jsem zase takový debaty, jestli těžší dohledávky jsou na Můrách nebo na Svahiláku a musím říct, že trošku se to jako vyrovnává, nebo možná už i ten Svahilák. No, jsme se shodli, že trošku přitvrzuje v poslední dobou. Třeba loni, jak si nás hned... Ty jsi vzdála nosný. Loni, hned tak někde na 8 kilometrů, jak si nás protáhl tou mokrou židovou strouhou třeba. Ale to byl ten pěkný Azimut 600/100. Tam jsem teda kvitoval, že bylo dobrý, že se nedalo splíst směr Azimut, že jako 600 jsem ani na mě nedašel, abych to nedašel. To bylo dobrý, ale ti 600 jako tam v tom terénu si myslím, bylo dost jako vypečených, jo. Ale asi to většina lidí našla, teda trtivá, takže... No, krásný to tam bylo. Bylo to krásný a nejhezčí teda byla kontrola nad Vltavou, to byla tvoje krásná. Až jsem úplně zvažoval, že počkám, až se rozjedí. Jsou to ty, kdy čekají, až se zase rozjedí. Máme jako 67 podle GPSky, říká se, že to není přesně. Nicméně opakoval jsem měření několikrát. A vždycky vyšel se nevím. To jsou více mi. Takže závodní cykly. Já taky děkuji. A teďka teda vítězem letošního ročníku z muže je Martin Pekárek, Peky z Karlových Varů. Nedbal toho, co jsem napsal na internetu a překvapil to tak na zpátky. Já dokonce si myslím, že normálně že se utopil, ale je snad nějaký normální, nejlepší. On by si nám tenhle ulepšil, já myslím, že by ho měl být tak. Podrobnosti. Šli jsme dlouho ve třech a říkal jsem si, no tak ten orienták tady Valeš, ten tak jako běžel jako hodně rychle, takže jako ten by mě utek, Fíša by mě přesprintoval. A tak na posledním postupu, když kluci říkali, že tam to bahno v tom poli není dobrý, tak jsem to vyzkoušel a ono to bylo dobrý. Takže jsem si získal mírný náskok do Kokotského potoka. Fíša mi říkal Kokotskýho, ale... To je samotný Kokotín, český potoka, je tam taková všechna, tam je dál to píčí. Ne, to tam kousek. Ne, asi 80. Ale pokračují se, takže abych měl zpočovat od hlavního. Takže získal jsem si nějaký náskok, který jsem nevěděl, jak je velký a tak trošku jsem tam zabloužil v postupce, předběh jsem, zase se zavrásil, nevěděl jsem si, kluci jsou přede mnou nebo těsně za mnou, tak jsem se rozběh, že musím zase jako mnohokrát už během závodu dohrát. Kdy jsem se teda vydal vlastní cestu kam si a pak jsem ukázal, že jdu na druhou stranu. Tak jak jsem se rozběhl, tak jsem dole u potoka minul červenou značku. Naběh jsem byl do ráku svý. Tenhle jsem se tam jdu zasvětle podívat a vůbec jako nevím, proč jsem to vydal. Asi ta rychlost. Dostal jsem se na břehu Vltavy, ta červená značka, to jsem viděl ještě někdy na severu, ta je taková velká cesta a naproti byla velká cesta. To je moje značka, žádný most. To je
co se dalo dělat. Na tom zaráží jedna věc. Zamýšleno, že stavitel tratě, tedy já, jsem masový vrah, nebo já jsem si myslel, že tam je nějaký za rohem někde kousíček most, ale že já jsem přijde na něj, když závodně můžu vracet. Já si půl kilometru. Máš zase. Tak to bylo hezký a myslím si, že se to zapíše do análu. No tak je to všechno, no, jako až to, že jsem teda cestu ještě několikrát... Po druhý jsem plaval hrdo zase na zpátek, protože... Už se nevěděl, jestli plavu na korunu, jako... Protože se to mě ústě ale nakonec to vyšlo, ještě když jsem tady probíhal do Prahy, tak jsem furt nevěděl, jestli běžím na to správný náměstí. Až teda tady u zastávky, to jsem pozval, že jsem teda správně. A nakonec jsem poznal, že jsem teda doběh i první, což mě teda nesmírně potěšilo. Peky měl spousty pochybností, spousty špatných informací, ale přesto vyhrál. Předzvuky v tom, že jsem měl s sebou popisky samozřejmě jedny a pak náhradní. No, tak jsem ztratil ty jedny, pak jsem vytáhl ty náhradní, to jsem taky ztratil, pak jsem teda potkal Fišu, ten mi teda za Red Bulla dal ty další. Ty jsem taky ztratil. Proto jsem tam normálně víc se mě ptal, jestli jich může No, takže už jsem neměl žádný popisky, tak už jsem potom nic nevymýšlel a poslední třetinu jsem se teda držel skupiny, ale na konci už to bylo jasný, to už prostě... Ještě bych chtěl těm popisku říct, že jsem cestou ve dne samozřejmě našel popisky dvakrát. Tak to byly. A jedné byly na vrcholu Klukul, nějaký rozkubaný, rozmočený, časy vsteky. A druhý byly, to je ještě mnohem horší, byly u svatováclavského pramene použitý jako to, ale to jsem byl osobně Já jako stažený králík tady. To je strašný, ty. To znamená, říkám, já to ani nechci vidět. Výborně, hoši, výborně. Papučovka. A? Jsme vás zařadili do vyhlašování a máte všechny 12, no. Takže máte 24 a 23 bodů. Takže jejich postavení se mění. Ne, zůstává. To se vědělo. No tak je to pořád. Takže vlastně nevíte. Takže se zapojíte do volného.